Pohodlné nákupy online a žádné údaje o vašich platbách. Že to zní fajn. A už jsem vám řekl, že úspory na rodinném účtu budou v bezpečí? S Blesk peněženkou je to možné. Paní Marie je stejná jako ostatní ženy. Spravuje a hlídá rodinné úspory na společném účtu. Chtěla by víc nakupovat přes internet, ale děsí jí podvodníci a hekři, kteří by z jejich rodinného účtu mohli vysát všechny peníze. Naštěstí je tu Blesk peněženka. Ta není svázaná s osobním bankovním účtem a peněz je na ní jen tolik, kolik tam Marie sama dobije. Konečně může hodit starosti za hlavu a užívat si nákupy na internetu. Její syn Tomáš je pořád online. Stahuje, sleduje, hraje, jenže bez peněz a platební karty to nejde. A táta nechce riskovat a proto mu svoji kartu nepůjčí. Naštěstí je tu Blesk peněženka. Nedostane se s ní do mínusu, protože je na ní jen tolik peněz, kolik mu tam táta dobije. Tak je Tomáš pod kontrolou a táta bez starostí. Milující manžel a hlava rodiny Matěj Ustrašený. Chtěl by potěšit manželku hezkým dárkem, ale má to háček. Společný účet. Hned by bylo po překvapení. Naštěstí je tu Blesk peněženka. Není vázaná k osobnímu bankovnímu účtu a je anonymní. Matějova žena se tak nic nedozví. Stejně jako neví o jeho online sázení na ligové zápasy. Dnes měl Matěj štěstí a z jeho tajné sázky je tajná výhra. Bezpečnost, kontrola, anonymita. To je Blesk peněženka.